Počurej, obličej, Robert Rosenberg. Ahoj, já se jmenuji Robert Rosenberg, děkuji divákům Proč, co, jak. aby si mi vybral. Počurej, obličej. Ahoj, já se jmenuji Robert Rosenberg, děkuji divákům Proč, co, jak. aby si mi vybral. Počurej, obličej, Robert Rosenberg. Ahoj, já se jmenuji Robert Rosenberg, děkuji divákům Proč, co, jak. aby si mi vybral. Počurej, obličej, Ahoj, já se jmenuji Robert Rosenberg, děkuji divákům Proč, co, jak. aby si mi vybral. Počurej, obličej, Robert Rosenberg. Ahoj, já se jmenuji Robert Rosenberg, děkuji divákům Proč, co, jak. aby si mi vybral. Počurej, obličej, Ahoj, já se jmenuji Robert Rosenberg, děkuji divákům Proč, co, jak. aby si mi vybral. Robert Rosenberg. Ahoj, já se jmenuji Robert Rosenberg, děkuji divákům Proč, co, jak. aby si mi vybral. Počurej, obličej, Zavlásky, poplival mě, všechno spoliká. Počkej. Perverzní. Proč, co, jak. Zavlásky, poplival mě, všechno spoliká. Počkej. Perverzní. Proč, co, jak. Proč, co, jak. Proč, co, jak. Zavlásky, poplival mě, všechno spoliká. Počkej. Perverzní. Zavlásky, všechno spoliká. Počkej. Perverzní. Pusinku. Zavlásky, poplival mě, všechno spoliká. Počkej. Perverzní. Zavlásky, poplival mě, všechno spoliká. Počkej. Perverzní. Počkej. Perverzní. Do pupinky,